Něco tak excelentního, co jste předvedli a co ve vás je, a jsem opravdu v životě neviděl. Fakt opravdu. Je mi potěšením, že v prvním ročníku Matony Eagles v roce 2024 vyhrál projekt Matony Mača Krištofa, Kristýny a Adély. Máme tady vítězný tým Matony Eagles 2024. Jak se vám pracovalo v týmu? To je asi zrovna jasná odpověď, naprosto skvěle. Nám přálo jako i štěstí v rámci jako soutěže a všichni jsme si moc sedli jako od samého začátku i v tom, že jsme spolu rádi trávili čas. Přesto myslím, že tam určitě musel být nějaký náročný moment, nebo možná jich bylo i víc. Já asi vypíchnu to, že my jsme byli trošku nervózní ten poslední den a trošku nás i zklamalo vlastně rozhovor s Danielou, která vlastně je ve vývoji a řekla nám, že ta naše novinka není zas takovou novinkou a že s Mačou už pracovali. No, taky asi ty poslední dny tady, protože už dolíhal ten stres a to, že vlastně to musíme mít hotový a jestli to stihneme, no. Takže ten konec, ten finish. Super. No a teď mi řekněte, co uděláte s výhrou. Já jsem jako na tohle s tou otázkou trošičku přemýšlela, jako, co říct. A já určitě ty penízky chci investovat do nějakého jako seberozvoje, že nalít to zpátky do sebe a třeba nějaký kurzík, že bych chtěla na kurz jako grafiky. Takže asi to. Tak to zní rozhodně jako lepší odpověď. Já jsem chtěl říct, že pojedu někam do hor. Já to asi utratím za elektroniku, protože jsem zjistila, že můj počítač moje pracovní tempo nezvládá. A poslední otázka. Proč by se měli v příštím roce studenti jako vy přihlásit do Matony Eagles? Kontakty, kamarádi, skvělá atmosféra, zkušenosti. Děkuju. Já řeknu to stejné, co jsem říkal úplně na začátku, že je to zkušenost, která se neodmítá. Děkuju. A najdete tu kamarády. Paráda, děkuju, jděte si užít večer. Díky.